zase nahoru a můžu sednout, jo. Tohle to nemusíš furt dobírat, to je jenom jenom, že někdy spadal. Kdyby jsi z nohama spadl, tak se nepropadneš na zem. Já si pak vydám tohle, aby bylo správně. Tohle je jenom pro sichr, na tohle vůbec nekoukej. Jeden po druhé po tři. Tak, přesně. Co? Je jako vejš, nebo co? Nevím, bych byl pad. Dejdeme pryč, dejte mi pryč. Ale kamhle za 3 minuty prší, tak dělej. No vidíš to. Je nebezpečnost práce. Ne, bezpečnost práce to nevím. Já vlastně já tam musím do toho se trošku tlačit, aby se mi to nesmekalo, ne? No jasný. No. Hele, no, tak ještě potám ten čuček a potom víš, nelez. Ale padím a u tebe strach. No. No. Ty vole. Ty vole, co teď? Ne, a já spíš, že mám bobky, že ta kůra je úplně marná, víš co? Počkej, to... Jestli jsem fakt ve dřevě i. Mně se to stalo už kolikrát, že jsem jako vysel a propadl jsem se při řezání. Ty kůra se utrhla. Jo, ale vám se to může stát, jo. To vás nejde. Ne, člověk lepší. Jako když jsem takhle třeba, tak mám normálně bobky, kdyby se mi to sklouzlo, že? Tak proto tam máš to lano, abys se nepropadl, jo? Tohle. Nedávaj k tomu obyčeje, či nesedřeš. Je tam 16 pramenů, takže buď v chvíli. Ježiš, a už jsem dole. Ach jo. Cer na toho potom. A co? Je to dobrý. Ty nevíš co, viď? No bojím se. To je dobře. Budu to nějak blázen. Tak. Jasán. Má rozum. To je dobrý jako? Jdu vám pryč, jo? No, právě to si vyhutám už, který... No. No na začátek není dobrý je sekat moc nahoru, ty vodáku. Jako po malým kousku jít nahoru, jo? Ono to člověka nutí to dát, vejš, ale ty, jak nemáš svaly na té noze, tak se na ní nedostavíš. Tyhle, hele, už to začíná být dobrý. Počkej, pak ještě ten pád dolů uvidíš. Ježiš, ale ty vám. Dolů je to vždycky horší. Dolů je to vždycky horší. Už jsem super vysoko, to už je víc než já. Prosím tě, Kamile, zapasem je nůž a odřízni se. Jo. To jsou panoráma. Ale je to super, každopádně, díky za vyzkoušení. Nemáš za co? Budeš se uzmat na fotku. Berán, tamhle mají, jasně. Dobrý, a to, jo, tyhle. To je strašně dobrý. Hele, tohle vypadá skvěle, odsaď. Jenom vidíš na svého, už si to dodělejte. Jo, a ještě nemáte cash? Nevadí, já jsem se jako projel. Hele, tak co teď? Hele, já si jdu dolů. Kamila, to super. Kad si to tady nechá, víte, jako rozhlednu. Se úplně do toho. Ne, tam už je ne, takový hůst na trénovací. Tudle si pomůžu. Jo. Počkej, to znamená, že teď můžu spadnout, jasně. Tak, dober se a úplně s tobou listy. Úplně. No, neboj se. Neboj. Myslíš vaně druhý. Přitáhni se a zvláště. Jo, jakože. Fakt do sedáku, jo? No, do sedáku. Myslíš. Jak to skvělí, ty jo? No, to musí být pro vás strašně jako... Takhle se říká. Srandovní. Zváš to celou dvaní. Tak, úplně. Ještě se o to. Tak. No, už to je. To máš takto, jo. Tak, a poslouchej. Teďka je důležitý. Kamile, hej. Kamile. Levá ruka drží konec, co jde dolů. Tak, tím to reguluješ. Jo, jasně. Pravá ruka, podržíš opatrně tu páčku, ale ne, že si ji vole zmáčkneš. Tak to je, otvírám ji takhle. Takhle ji otvírám. Takhle nahoru. A tohle... Musíš přidržovat. A tohle, když tahám dolů, tak to jakoby spíš brzdí nebo spíš... Ty to jenom držíš, ty to reguluješ. Ne, jasný. Zapomeň, takhle. Tak počkej, já to nejdeš všichni. Dej nahoru a musíš si to přendat za to lano, tak tu, přesně. A teď takhle, je to třitovka. Odsaď? A je to třitovka, Kamila. Levou rukou to prochází lano rukou a tím to reguluješ. Neboj se. Je to sem? Na stranu. Tak.
Neboj se, jo. Citovka. Ale mě zůstanou hnáty na tom stromě, ne? No tak se tam nedávají ty hnáty. Tak si mám odpoutat. No. A mám aspoň nějaký roští budem. A ty jsi taky. Citovka. Tudy nebo tudy? Tudy lepší, ne? Ne. Z pravý strany musíš si to přendat. Tak. Bojím. A musíš to dávat jako... To je dobře, že se bojíš. Tak od sebe, přesně. Jo, takhle. Pomalu jí dávej dolů a pomalu pojedeš. A furt levou rukou drž to lano. Takhle. To dává pozor, co to lidi. Držíš to dobře. Rychlo kurz. Jo, ale já se bojím zabrát. Neboj, je to citovka. Jo, tak to je dobrý. Jež, jedně. No podívej, hele, super. Tak, ano. Super. Je, já ti jdu vlastně do těch kytek, jak si je vole. Já ti tady schráním jako koho, no. A ty si je pak rozšlápneš, vole. No. Tak, super. No, ono takhle větší otvor, než jsem čeká. Já jsem se bál, že to udělá takový to... No, ono je to dobře, protože když to fakt znáš hodně, teď ne. Ok, pomohl si, pomohl si. Tak, super. Kdybych to fakt zvážit hned, tak letíš dolů. Jo, tohle bylo, že... Bál zabrat přes ten ten, že jsem čekal, že to je to... A je to dobrý, je to celkem... Je to celkem... No, bez vás. Celkem to hezky bez dí, právě, jakoby. Ty je super, díky! Jo, zážitek! A teď drá polovička, hele, víte. Dobrý. Ty si přestal, to dobrý, že vysíš ve 30 metrech. Jo, si to takhle filmuješ, že je dokument, nazdáš. Jo, když sejmeš korunu, že jo? Tohle se mohla jo. Když si to někdo zastaví, vloží na tvrdo. Tady se to úplně změní, já mám tady na podvodní dítky pod tímhle smrtěm ještě vůdy. To víte, to je super. A je to dobrý to. Fakt velice jinak, než to je skutečnost.